Pojď se podívat. To už budeme v tahu. To bude taky krásné. Hej, to je to pička, jsem jako myslela. Oni dají takovou malému baráku. Tak je to, jo. Oni dají takovou malému baráku taky šumcky vytáhla, tím dají taky hezky. Zkusíme to zmáčknout. Ty pek, já už se těším, jak to pojede. Ale jsi věděl, že to bude takhle vypadat. Taky. Já.